Asi takto je většina z nás zvyklá vídat šelmy a nejen ty kočkovité. Za silným pletivem nebo pevnými mřížemi. Maximálně ještě tak v úctivé vzdálenosti, třeba někde na safari. Jsou však mezi námi lidé, kteří se s takovým pohledem jen tak nespokojí. Jako například česko-americký pár manželů Kellerových, který žije s touto 3letou pumou jménem Princess nedaleko Slabské přehrady. Chovat pumu nebo nějakou takovouhle kočkovitou šelmu, nebo šelmy vůbec, asi by měl začít chovat člověk, který o tom něco ví. Který k tomu má perfektní podmínky. Prostorový, finanční, časový. Kellerovi si ani ne 3kilové kotě pořídili u chovatele specialisty a začala jim tvrdá práce. Pak jsme si domů odváželi malinké, flekaté, ušaté klubíčko a 8 neděl jsme ve dne v noci po hodině a půl s manželem krmili. Tak každý takový chovatel, který chová druh vyžadující zvláštní péči, bez ohledu na to, jestli je to velká šelma, nebo jestli je to sudokopytník, nebo jestli je to plas, tak každý takový chovatel by měl mít, a je to vázaný teda předpisem, povolení k takovému chovu. Není možný chovat velkou šelmu typu pumy nebo tygra někde v bytovce, v bytě. Dokonce zastávám názor, že by nebylo vhodné chovat takovýhle šelmy ani v zástavbě budov, kde je velká frekvence lidí nebo velký hluk. Kellerovi mají k chovu pumy dobré podmínky. Několikapatrový dům a rozlehlou zahradu s výběhem. Princesku také na vodítku venčí. Když není moc hezké počasí, tak jdeme opravdu jenom tady těch 4 kilometry tamhle k lesu a zpátky. Když je potřeba něco zařídit, je pravdou, bereme ji sebou, máme upravené auto pro ní. Její auto, jo. Když někam přijdeme a lidé ji začnou fotit a tak dále, tak prosím, aby to bylo bez blesku, protože když si umíte představit, že ta puma vlastně nic jiného nedělá, než mrká očima, tak pak by to dělala i ve spánku chudák. My se jí snažíme dávat to, co by si v přírodě, kdyby věděla, jak příroda vypadá, ulovila. Dostává kachnu, kuřata, krůtu, ryby, vejce, má ráda králíka. A ona teda má ráda ještě krevety a sýry a zakysanou smetanu. Pan Keller byl z hobby své manželky v šoku. Když moje žena poprvé přišla s tím, že si splní svůj dávný sen a pořídí pumu, myslel jsem si, že se zbláznila. Přestože jsem celý život byl psí, jako dítě i jako dospělý jsem měl psy a kočky moc nemusel, tak si dnes vůbec nedovedu představit, že by v našem životě puma nebyla. Páreček pum, Mikeše a Lízinku chová také Miroslav Lenc v Horažďovicích. Kromě nich vlastní i první dámu zvířecího světa, lvici. Jmenuje se Elza. Nejlepší je lvice, nejlepší pro je lvice. Oni jsou jako společenský zvířata a oni říkali, ta se na tebe upne, lvice se na tebe upne a budete mít jako za partnera. Když jí budeš jít od malinka a pozoruju, že už od malinka, že to tak je, jako takhle. Že ona je taková, to třeba, když jsem někde dlouho, když jedu někam pryč a přijedu a ty jak mám ty pumy, ty se s váma nepomazlej, ty jenom zamňoukají, otřou se o vás, ale ta lvice, ta jako pes, ta na vás skočí a volizuje vás takhle, když mě třeba díl nevidí, jo, tak je to jako pes, no. Lvici jsem si pořídil z cirkusu King před těma asi 17 měsícema. Chov lva je ovšem ve srovnání s pumou docela jiná káva. Vezměte si jenom třeba krmení. Lev sežere denně 5 až 7 nebo kilo masa a starat se o to týden, měsíc, rok, potažmo 20 let, protože lev se může dožít až 20 let, to není žádná legrace. Další věc je, že velké šelmy musíte taky nějak zajistit. Nemůžete chovat v nějakém výběhu na dvorečku. Velikostí by to tady zodpovídalo, vnitřní prostor, ale že tady nemám jako výběh, tak jsem musel na chalupě jim udělat, tam mám asi 55 metrů velkou klec, i nahoře zadělanou takhle a vnitřní prostory tam mám taky asi necelých 30 metrů. Lvice tady chalupaří s páníčkem. Tady v Horažďovicích pobývá jen vzácně. Výběh jí tu nahrazují vycházky. To já vyjdu tady od baráku, jdeme na náměstí, nebo jdeme tady dolů k řece, tady k Otavě, k tomu akvaparku tady chodíme, tady to také obejdeme vždycky, no a zase zpátky domů, tak vždycky na tu půl hodinu, hodinku to tady obejdeme. Já třeba, když někdy s ní většinou sedím tady
když je hezky, tak u kostela na náměstí na té lavice, ona sedí přede mnou takhle a lidi, jak chodí kolem, tak se jí zastaví a fotí nás tam a někdo si ji chce jí pohladit, tak to vždycky já říkám, to radši ne, protože ona, když byla malá, když byla menší kotě, tak to jsem nechal, jako, ona vždycky takhle na něj skočila, jako, jo, ale teď už je to habán, tak mám strach, aby někoho neporazila. Normální lovecká strategie lva je, že třeba své kořisti zlomí úderem tlapy prostě vás. A teď si představte, že by takový lev začal s váma v uvozovkách hlaškovat, tak to může skončit špatně. Zažili jsme to na vlastní kůži. Když Elza vřele objala zvukaře Michaela, krve by se v nás nedořezala. Nikdy nad šelmou nezvítězíš. Když si s ní budeš hrát, jako, a už to přijde v nějakém extrém, okamžitě ukončit hru, okamžitě hned ukončit, protože není pochyb o vítězi. Jo? Když by se něco stalo, tak všecko odnesu já samozřejmě. Když by mi ukázala, že už je nade mnou, jako, že už ji nezvládnu jako ji udržet, tak to už by byla jako jenom furt zavřená na chalupě, jenom bych si ji pouštěl také na zahradě a tak. No. Václav Chaloupek obývá hájenku v lesích na Rokycansku. Zvířata jsou součástí jeho profese, natáčí s nimi například večerníčky. Vlky si přivezl před 11 roky ze zoologické zahrady v bavorském Lohbergu. Flíček za mnou je vlk alfa a žolík, ten musí vždycky čekat, až se Flíček nají a pak teprve se dostane on ke krmení a zrovna tak, jako když já tam k ním přijdu, tak nejdřív se mnou musí pomazlit Flíček a žolík, až ho tam vlastně Flíček pustí. Hlavou této minismečky je Václav Chaloupek, tvrdí ale, že vlci mají svá tajemství. Já fakt jako nevěřím na nějaký aury a na nějaký geopatogenní zóny, ale myslím si, že existuje nějaká energie, můžeme tomu třeba říkat síla osobnosti, kterou ti vlci nějakým způsobem zaznamenávají a podle toho si ty lidi buď připouští k tělu, anebo nepřipustí. Podle čeho si lidi roztřiďují, to nevím, ale myslím si, že kdybychom to věděli, tak by z nich byli perfektní personální pracovníci, protože oni by si ty lidi krásně otestovali. Oni vidí totiž něco, co my nevidíme. Podle literatury se vlci dožívají tak 15-16 let a jak tak nějak pomalu společně stárnem, tak samozřejmě, že mě napadá, co bude dál. Chovatelé, které jsme navštívili, mají konec života svých miláčků vyřešený. Pan Chaloupek nechá vlky doma dožít, manželé Kellerovi Pumu jak Bismet, pan Lenz vybral pro vlci jiný osud. Kdybych se mnou něco bylo, nemohl, manželka by se mi o to nepostarala, tak už mám to, že bych jí prostě tomu Bohoušovi do toho cirkusu, by se mu tam zase normálně bych mu ji tam věnoval. Odborníci se shodují, že ať se chovatel snaží jakkoliv, zvíře v zajetí není nikdy docela šťastné. Jak si se nemůžu stotožnit s tím, aby byli chovatelé, kteří budou chovat lvy, pumy, tygry, velký neevidovaný sudokopytníky, velký neevidovaný lichokopytníky v podmínkách někde na zahradě. Já osobně domestikaci, zdomácnění šelem, speciálně těch velkých šelem moc nevěřím, protože kdyby ta možnost tady byla, tak určitě už bychom měli doma uvozovka domácí lvy a domácí tygry. Pan Chaloupek navrhuje řešení. U nás existuje vyšlechtěná spousta psích druhů, psích plemen, který jsou impozantní a můžou třeba ty velký šelmy svým způsobem nahradit a přitom se hodí k tomu chovu v domácnosti.